Tak ahoj, čau, čau. Zdravíme vás. Já jsem Matěj Richter a jsem zakladatelem projektu Your People. Jsem terapeut, masér a tohle je David Bongo. Věnuju se už téměř 20 let, pomáhám lidem hlavně správně přemýšlet. Hodně tady uslyšíte slovo mozek, protože o mozku to je a o naše myšlení. Považuji se i za takového českého šamana, protože vnímám víc energií než ostatní lidi. A to jsme my? Your people. Tak, mentální disciplína. Mentální disciplínu jsem tak nějak složil, se dá říct, z toho důvodu, že 20 let od malička jsem chodil v oberlích, hodně času jsem strávil jako dítě v nemocnici a myšlenky, které mě tížily z té nemocnice, jelikož jsem chodil 10 let v oberlích, tak mě tížily hlavně v pubertě a zjistil jsem, že vlastně můj mozek mi vyvolává něco, s čím já nesouhlasím, co není pravda. A. Už tě tleskají. Děkuji. A tyhle ty myšlenky vlastně mi přinášely smutek, depresi, nebyl jsem vůbec šťastný. A jednou jsem si položil otázku, je to o té mojí noze, o tom, co já jsem zažil teda, anebo je to o tom, jak já přemýšlím. A zjistil jsem, že mozek, že ten můj mozek funguje pouze z toho, co jsme ho naučili v minulosti. Nic jiného vám nevymyslí, pokud vy mu nedáte zadání. A to zadání jde od vás. Mozek je pouze nástroj, který nám plní naše myšlenky. A ty myšlenky my mu zadáváme. Všichni víme, že mozek nám tvoří myšlenky, ale málo kdo si uvědomuje, že my mu zadáváme to, co nám má vymýšlet, s čím má vlastně pracovat. S čím nám má mozek pracovat? Prosím? S čím má mozek pracovat hlavně? No hlavně s novejma myšlenkama. Tak. Pokud mu necháváme ho cyklit v těch starých věcech, tak nás v tom cyklí a potom se divíme, že se nám nedějou nové věci, že máme stále stejný typy partnerů nebo se nám dějou stejné události v životě a neděje se nám novýho, protože nezadáváme ty nové programy, ty nové myšlenky. Proto je to disciplína, protože aby jsme přepsali starý záznamy, to, co náš mozek má už naučený za ty léta našeho života, tak to stojí disciplínu. Nejdřív je první fáze pozorování, kdy nám mozek vyvolává jaký myšlenky a na jaký situace. Nejhorší je, když mozek necháme běžet. Mozek se neumí zastavit, pořád nám musí produkovat nějaké nové myšlenky. No, nové. Nové zase tak úplně nejsou. Pouze ty vlastně ty starý, co jsme ho v životě naučili. Tak jako když jdeme po schodech, nemusíme říkat zvedni nohu o 20 čísel, přenes váhu, to už děláme automaticky. A takhle automaticky mozek taky k nám mluví a přemýšlí. Zkuste si představit jenom na chvilku, aby jsme ten mozek dokázali trochu líp uchopit, tak si zkuste představit, že mozek nejste vy. Že je to pouze nástroj, který vám plní vaše zadání. Představte si, že vaše informace, zadání vašemu mozku, jdou z našeho vědomí, který je kolem nás v našem kvantovém poli. A my určujeme, o čem nám má přemýšlet. Příklad. Kosmonaut. Nepadá. Kosmonaut. Zkuste si kosmonauta, zavřete si na chvilku oči a dejte tomu mozku zadání, že jste kosmonaut. Kolik z vás lidí si dokáže teďka představit, že je kosmonautem? Výborný. Super. Tak to úplně je vidět, že vás mozek poslouchá. Já vám to hnedka vysvětlím, jak ten mozek může být záludný. Na takovým příkladu. Byla u mě paní, která řešila hubnutí. A v tom hubnutí
jí to vůbec nešlo. Během jedné minuty mi řekla, že má diety, že má malý talíře, že sportuje, já nevím, co všechno, a vždycky k tomu dodala, že jí to nejde, že jí nejde zhubnout. Nejde mi to, nejde mi to, nejde mi to, a já stop, už mi to neříkejte. Říkáte to sami sobě. Pokud ten mozek jí nedokázal, nemůže vám vytvořit něco, co nezná. A tak jsem vyzkoušel, jaký ten mozek funguje. Přesně zadal jsem jí kosmonauta. Paní, silná paní, a přesto jako si dokázala vybavit toho kosmonauta, že je to prostě, nejdřív chlapi, ty mi hnedka lítají někde ve vesmíru, opravují moduly a já nevím, co všechno, ale ty ženy jsou opatrnější, a takže první, co bylo, tak na sebe navlíkalávala ten skafandr, což jí říká, moment, ještě ho nemám, tak jsem čekal, jako co se teda bude dít. No a najednou říká, už mám skafandr, a teď mi zase říkala, chvilku počkejte, oni než mě nacpou do té rakety, jo, tím malým otvorem, tak mě tam prostě to, ještě se tam usmála. Skvělý, tohle to jí prošlo, dokonce se dostala, já to trošku zrychlím, dostala se až do toho vesmíru, kdy zažila ten pocit stav bez tíže. Jo, říká, to je skvělý, já se nadnáším, já se cítím opravdu lehká a já parádní, jako, tak pojďte zpátky na zem a zkusíme si to trošku rozebrat. A teď ta paní mi začala vyprávět, a říkám, proč to tak dlouho trvalo, než se ten skafandr na sebe vůbec oblíkla. Ona, no protože oni ho na mě neměli. Já, jak jsem tlustá, ještě o sobě začala říkat, nebo říkala, jak jsem tlustá, tak prostě ten skafandr neměli, takže mi museli vymyslet novej skafandr. Teďka povolala tam celý tým toho z NASA, stálo jí to dokonce kolik milionů, stálo vymyslet ten oblek novej na ní. Nakonec ho teda na sebe dostala, i když byla teda v tom podvědomí a může tam mít všecko hnedka, tak mozek jí dokázal sestavit tady to, aby jí mohli ušít ten skafandr. A dostala se do toho vesmíru a všechno perfektní. Já říkám, no výborně, tak jako váš mozek vás poslouchá. Protože právě jste vytvořila fantazii. I když teďka budete naplno trénovat, tak kosmonautem nebudete. Takže je to fantazie. A teď mi řekněte, proč jste si tady vytvářela ten novej skafandr, který stál x milionů. A nepředstavila jste si sama sebe, že jste štíhla. A že vám ten skafandr je? Když jste přece v podvědomí, jste ve vaší představě. Tam není čas, tam si můžete vytvořit úplně, co chcete. A právě jste vymyslela něco, na čím jste v životě nepřemýšlela, ale nedokázala jste tam vidět sama sebe jako štíhlou. Tak se divila, říkám, no protože za celou dobu, vlastně co vy se snažíte hubnout, tak sobě říkáte, jak jste tlustá a že to nejde. Takže mozek měl informaci, je tlustá, dobře, takže cokoliv ona snědla, tak jí to šlo do kil, protože vesměs si to přála. Mozek má totiž jednu jedinou funkci, a to, že nám všechno zdokonalí. Ale zdokonalí nám i ty špatné myšlenky, i ty negace. Mozek nesoudí, on neví, co je správně a co je špatně. To je pouze na našem zadání, co my mu dáme. A tudíž představa to, že někdo je štíhlej, nejde vytvořit, tak je to pouze proto, že vy jste nedovolili vašemu mozku, aby si to dokázal představit. Funguje to takhle úplně s čímkoliv. Pokud cokoliv v životě chcete, může to být právě lepší postava, ať už hubenější, namakanější, může to chtít víc peněz, opravdu jako cokoliv. Je potřeba si to umět představit. Být milionářem pravděpodobně by chtěla velká většina lidí, asi jak kdo samozřejmě, ale kolik z vás si dokáže představit ty peníze na tom účtě, že tam máte, kolik z vás si to dokáže vizualizovat a cítit se v tom dobře, protože spousta lidí mi říká, já bych chtěl být bohatý a milionář a tohleto, a pak jim řeknu, dobře, tak si sedni, pojďme do meditace a teď si představ, že máš prostě, kolik chceš, 100 milionů. Říkám, dobře, představ si 100 milionů. Tak jde do té meditace, sedne si a teď se snaží představit a říkáme, hele, mně to nejde. Říkám, tak kolik jsi schopný si představit? A on, tak já si představím 10 milionů. A říká, furt to nejde. Tak prostě říkám, tak si představ 100 tisíc, zkus 100 tisíc. A představí si 100 tisíc a tam mu to funguje.
Jo, najednou jako si řekne, jo, tak 100 tisíc si dokážu představit, tam se cítím dobře. A tak je důležitý, jaký u toho máte pocit. Jo, někdo z vás má výbornou vizualizaci, třeba já si představím kosmonauta skvěle, ale když si představím 100 milionů na účtě, tak je to takový hůf, tyjo, to celá tíha, jako je to náročný pro mě. Ještě to úplně není tam, ještě jako necítím, že bych tam měl 100 milionů. A tím mi to podvědomí dává jasně najevo, že úplně nejsem připravený na tohle, nebo že s touhle myšlenkou ještě musím chvilku pracovat, že ji nějakým způsobem musím víc si brát za vlastní, protože pro tenhle okamžik ještě si nemám jakoby úplně usazený, že by tohle bylo pro mě možný. Takže zkuste si ty věci nejdřív představovat. Jak se v tom cítíte? Jako, cítím to na srdci, cítím tíhu, cítím v žaludku, že mi z toho není úplně dobře? Nebo je to wow, pohoda, 100 milionů, pff, krásný, jako. Jo, takže představte si nejdřív, jak se cítíte, co to pro vás znamená, pro to vaše tělo, protože to tělo nám dá vždycky tu nejlepší odpověď, vždycky nám nejlíp odpoví, jak podle toho pocitu. A podle toho uvidíte vlastně, jak jste na tom s tou myšlenkou, jestli je pro vás vůbec reálná, protože vystřelit, já nevím, teďka mám na účtě 10 tisíc, tak vystřelit z toho na 100 milionů, no, jako není to úplně, že by to tělo, jako by, nebo že by se mi tam chtělo tou hlavou. Jo, je to hezký si o tom jako povídat úplně jako v totálních imaginacích, ale převíst to do té reality potom už je pro nás prakticky nemožný, protože my si tady nejsme vůbec jistý, nebo si vůbec nedokážeme připustit, že by tato možnost tam někdy byla. Tady jde o to, že lidi čekají. Já tomu říkám čekací mod. Pokud budete čekat na to, až se vám něco stane, že budete šťastný, zdravý, hubený, štíhlý, svalnatý, whatever, co chcete, tak se těžko dočkáte. Je to to samé, jako kdybyste chtěli někam jet, tak půjdete na nějakou autobusovou zastávku a tam budete čekat. Víte, že tady je autobusová zastávka, že tady jede nějaký autobus, ale vy nevíte, kam chcete jet, nevíte, kdy to pojede, nevíte, co tam budete dělat a teď najednou projede nějaký autobus a je, to zas nebyl on a tak čekáte. To je čekací mod. Čekám na to, až budu mít dům a když mám dům, čekám, až budu mít skvělou zahradu a ten bazén a pořád na něco člověk čeká. Můžete si to zařídit sami. Čekací mod je na nic. K tomu, abyste se cítili líp, tak je potřeba větší akce. Mozek sám nic od sebe nevymyslí. Pouze používá tu minulost, kterou jsme ho naučili. Je to vesměs, jako kdyby... anebo použijete tu logiku, protože logika a naše vědomí je trošku něco je rozdílného. Logika pracuje hlavně v negaci. Nás upozorňuje, nelez do té silnice, jede kamion, rozplácne tě. To je logika. Ta nás upozorňuje. Ale naše vědomí nám dává, si vybíráme my, co chceme, aby nám ten mozek zařídil. A určitě se vám stalo, že jistě znáte, že když mi něco štve, tak musím něco změnit a když to změnit nejde, tak není třeba, aby mě to štvalo. No a když chci teda něco změnit, tak první, co je třeba udělat, že o tom začnu přemýšlet. Určitě se vám stalo, že jste udělali nějakou změnu. Někdo třeba si řekl, začnu cvičit, nebo začnu cestovat, nebo začnu vydělávat ty peníze a skočí do toho cvičení třeba. A teď ho to tam nebaví, nebo se dokonce zraní, nebo prostě něco takovýhle udělá. A stalo se to, že jste vlastně přeskočili ten krok, kdy jste o tom začali přemýšlet. Nejdřív je potřeba si umět nebo dovolit vlastnímu mozku, aby vám představil to, co chcete, aby se dělo. To je to nejdůležitější. A paradoxně tohle funguje v těch nejtěžších chvílích. Říká se tomu udržení záměru. Můžete se rozhodnout, že budete cvičit. Vstanete, zakopnete, urazíte si palec. Jo? A teď jde o to, teď tam je to, ta čekací doba, jestli vy udržíte ten záměr, že to opravdu chcete, jestli se teda vyléčíte a pak řeknete si, dobře, teď je ten čas, kdy já konečně můžu začít běhat a cvičit.
anebo si řeknete, já na to kašlu, protože se mi zase něco stane. A to už je vaše rozhodnutí. Tam už je třeba rozeznat, kdy ta logika tam řve, nedělej to, protože vás na něco upozorňuje, anebo vaše vědomí a řeknete si, já to dokážu, já to chci jinak a tím pádem něco změním. Takový případ, když jsem provázel kamarády vstoupit do ledové vody vlastně v zimě na Štědrý den, tak první, co je, tak každý řekne, já tam nepolezu, protože je zima, nastydnu. Ano, nelezte tam, nastydnete. Jo? To vám je úplně k ničemu. A nebo ze svým, to říká logika, to vám hlásí, pozor, od malička nás to učila, vem si ty ponožky, jo, je tam zima, budeš kejchat, rozneseš to a tak dále. To je logika. A nebo z mýho vědomí, teda proč vstupuju do té ledové vody? Ano, jsem si vědomý, že je zima. Jsem si vědomý, že ta voda má nějaký 3 stupně. Ale já tam nelezu proto, že chci být nemocný, ale proto, abych se osvěžil. Takže nejdřív si srovnám své myšlenky, proč do té vody vstupuju, za jakým účelem a co od té vody chci, nebo spíš od toho svýho kroku. A z toho svýho vědomí vlastně uchlácholím svůj mozek, jako kdybych to vysvětloval malému dítěti. Děti jsou jako houby, co jim řeknete, to oni vemou. A ten mozek je to samý. Takže nejdřív jsem těm lidem začal říkat, vstupujeme do té vody, aby jsme se osvěžili, aby jsme porazili sami sebe a porazili jsme tu logiku, která nám brání ve spoustě věcech. Radši tohle to je nový, to radši dělat nebudu, já se budu držet toho starého. Ano, můžete to tak mít, ale nikam se nepohnete. Nejdřív je myšlenka, v první řadě je myšlenka. Bez té myšlenky nemůžete nic zvládnout novýho. Hlavně u toho hubnutí je to takový dobrý příklad, nebo ještě jinak, ještě to vemu jinak. Jedna kamarádka za mnou přišla, že má problém s tím, jak vypadá. Normální hezká holka, ale prostě z minulosti blablá, to už je jedno. Já říkám, dobře, tak zkusíme, jak ti funguje tvůj mozek. Představ si, že já jsem ten nejlepší návrhář na světě a já ti teďka tady nesu šaty a chtěl bych, abys mi je přednesla na molu. A ona se začala rozčilovat, jážiš, no to vůbec, a já uklidni se. Žádný šaty nemám, ani nejsem návrhář, jenom mluvíme o myšlence. Tak se začala rozdejchávat, jenom tato myšlenka jí dokázala vykolejit z toho, že jí chci dát nějaký šaty. Jenom představa. Takováhle představa. Nicméně jsme pokračovali a za tu terapii jsme dokázali, že v té představě přijmula to, že ten nejlepší návrhář na světě po ní chce, aby jí předvedl šaty. Dobře, ustoupím ze svý logiky, vy jste ten nejlepší návrhář, tak já vám to teda splním. Vy musíte vědět, jak ty šaty budou vypadat. Na mě. Během toho sezení si ty šaty na sebe oblékla. A teď stála před závěsem, kde měla rozhrnout ten závěs a vyjít na molo, kde byly fotografové, časopisy, televize, prostě to největší show z celého světa, co se týkalo módy. Nedokázali jsme to během té terapie. Já říkám, chce to trénovat. Je to jenom o tom dostat ten mozek pod kontrolu a on vám splní jakýkoliv vaše přání. Asi za týden mi volala, že až po tom týdnu každý den trénovala, každý den se dávala u toho kafíčka, místo aby přemýšlela o tom, jak je vošklivá a hloupá, já nevím, co všechno, co jí naučila ta minulost, tak se snažila stimulovat mozek k tomu, aby v těch šatech rozhrnula ten závěs a vyšla na molo. Jenom v představě, nikdy to po ní fyzicky nechtěl. Nakonec to teda ten mozek přesvědčila, vyšla na to molo, a říkala, víš, když jsem vyšla na to molo, tak jsem řvala jako tůr, brečela jsem, ale srdce mi bušilo na plný kůle. Cítila, úplně jsem se chvěla, úplně jsem cítila, že najednou žiju. A najednou, než jsem došla na konec toho mola, tak už jsem se cítila jistější. A když jsem se vrátila z toho mola, tak jsem zářila.
chvěla jsem se, srdce mi bušilo, cítila jsem život a cítila jsem životní energii. Znova jsem to bylo já. Znova jsem to byla já. Následek tady toho byl ten, že šla po nějaký pasáži, tam viděla ve výloze nějaký svetřík a řekla, to je hezký svetřík, ten by mi slušel. A teď se zarazila a poprvé v životě o sobě řekla, že by jí něco slušelo. Ten svetřík si koupila, jelikož to je učitelka, tak šla do práce a ten den sklidila asi 20 pochval, jaký to sluší a jak vypadá krásně. Jenom proto, že sama sobě dovolila vytvořit představu, kde jí to sluší. Takováhle představa je udělá obrovský změny ve vaší mysli. Ano, kope to, mozek se brání, protože za celou dobu máme něco naučeného a přepsat to v té hlavě, protože máme vytvořený neurony, synapse přenášejí informace na neurony, na další neuron, tak jako třeba například neuron já, tlustý a mezi nima lítá synapse informace, cokoliv sníš, tak seš tlustá, cokoliv to... Cokoliv, co to? Jo, tak vlastně tohleto spojení tam je velice silný. A pokud z našeho vědomí dáme informaci mozku, že je to špatně, že jsem tady neuron já a jiný neuron hubený a začnu to propojení, já to dokážu, tak začnu cvičit. A proč začnu cvičit? Abych byl hubenější? Ne. Abych se cítil dobře. To je první věc. To hubnutí je až následek. Takže když takhle začneme přemýšlet o sobě a opakovat tomu mozku, že to je jinak, tak to spojení mezi tím neuronem já a tlustý začne slábnout a začnou se napojovat synapse na já to dokážu, jsem štíhlý a vlastně začneme přepisovat ty informace v našem mozku a mozek nám to zase pustí do našeho dění. Můžete si to představit v různých situacích. Můžete si představit, že máte psa nebo psa, malí děti. Představte si malý dítě, jak běží s těma prstama k zásuvce a chce tam strčit ty prsty. Tak jakožto rodič vyběhnete a chytnete to dítě, nedělej to, je to nebezpečný. No jo, ale to dítě to neposlechne jednou. Udělá to třeba 10krát, udělá to 20krát nebo 100krát. A vy jakožto rodič se postý zvednete a zabrzdíte to dítě, než to dítě, aha, tam se prsty nestrkají. Ale musíte to xkrát opakovat. A to samé je potřeba udělat naší mysli, našemu mozku, aby ten mozek vás začal poslouchat a začal vám vytvářet představy o vás, který vy chcete, aby se vám děli. Je to opravdu v naší moci, každýho z nás, protože v tom podvědomí tam vám nikdo nevidí. Nemusíte se tam stydět, nemusíte řešit, jestli je to pravda nebo to není pravda. Ale trénujte. Představujte si a donuťte váš mozek k tomu, aby vám nejprve vytvořil myšlenku, chci začít cvičit, tak si představte, jak ráno vstáváte, jak si balíte ty věci, jak jdete na ten trénink, nebo si jdete zaběhat, jak přijdete zpátky a jak se vám to líbí, jak jste se sebou spokojený. Když týden vydržíte takhle o sobě přemýšlet, tak se sadím, že si budete zacvičit s velkou radostí a budete tam mít ten efekt toho, co vám opravdu v tom životě pomůže. Ale pokud tohle to neuděláte a začnete cvičit se starým myšlením, tak se vám nic nového nestane, akorát budete naštvaný a řeknete si, já jsem to věděl, že to nemám dělat. A už jste zase v těch starých kolejích. Je to tak? Co se ještě po tomhletom děje, je zkouška. Samozřejmě, když se pro něco rozhodneme, tak ze začátku to jde trošku stuha, pak do toho vkročíme. To cvičení je zrovna docela dobrý příklad, protože tam nám to ze začátku většinou moc nejde, ale po nějakých třeba 14 dnech, 3 týdnech už se tak nějak do toho dostaneme, už se trošku rozhýbáme a to tělo začíná být trošku jako naživo. Už si říkáme, jo, tak teď jsem v tom, teďka už prostě jedu, teďka už začínám cvičit, tak si koupíte dokonce i nový boty, protože jakoby už cvičíte, že jo? Tak je potřeba, abyste u toho dobře vypadali. No, ale co se nestane? Ukopnete si ráno palec.
jo, nebo budete nemocný. Já mám třeba teďka krásný příklad, kdy jsem před 3 týdnama začal vstávat v 5:30 ráno. Říkal jsem si, konečně, už jsem na vlně, prostě 10 dní jsem vstával v 5:30 ráno. A všude to říkal, chlubil se ti. Ano, všude jsem to říkal, abych si to potvrzoval, že samozřejmě, že už vstávám v 5:30 ráno. To je přece jasný, že vstávám v 5:30 ráno, abych měl čas na své rané nutriny. A tak jsem se všude ujišťoval tím, že jsem to všude vyprávěl, až jsem z toho onemocněl. A onemocněl jsem takovou zvláštní chřipkou, která mě donutila hodně spát. A takže jsem spal a najednou koukám, že jsem zdravý, ale jako vstávám v 8:09, jo. Takže už jsem říkal, jo, tak teď už je ten možná správný ten čas, kdybych zase mohl skočit jako do té rutiny. No jo, ale vlastně já už nestávám v 5:30, takže zase tam je ten přelom toho, že musím zase se kopnout do té prdele a zase znova prostě od začátku začít s tou rutinou, začít znova vstávat, začít prostě makat, aby jsem to znova tam nakop a znova to tam bylo. Takovouhle určitě zkoušku poznáte úplně u všeho, u toho cvičení, u ranního vstávání, je to u meditace, cokoliv si chcete vytvořit jako nějakou rutinu nebo zdravý zvyk, tak většinou přijde hned takováhle super jobovka, která vám řekne, tak co, jsi si jistý, že chceš stát v 5:30 ráno, nebo se ti ještě líbí v pilíčku? Tak líbí, no, ale... Venku je zima za lesy a ono to zkouší, ten mozek, tak. On to zkouší, ale jde o vaši vůli, o to, co opravdu chcete, jestli chcete udělat nějakou změnu. Ještě vám řeknu... takovou věc, když je člověk veselej, tak stačí jedna jediná myšlenka k tomu, aby byl smutný. Vzpomene si na něco z minulosti, ono to bylo, ona byla taková, teď já takhle a tohle a už jste smutný. Ale když jste smutný, tak jedna jediná myšlenka nestačí k tomu, abyste byli zase veselí. Jak je to možný? Protože být pozitivní stojí víc úsilí. A k tomu, abyste znova byli veselí, nakopli jste tu energii, tak musíte vykonat nějaký čin. To znamená změnit prostor. Zvednout se z toho gauče, jít si třeba líznout citronu, abyste vykolejili to staré myšlení a vlastně, jak si líznete toho citronu, tak uděláte šklep a oslovíte 32 svalů na obličeji. A těch 32 svalů je mozek zná s tím, s úsměvem. Takže jako těžko se budete smát a myslet negativně. Takže opravdu vždycky je potřeba někoho, znáte to, když třeba vašemu kamarádovi bylo zlé, nebo se s někým rozešel, byl smutný, dobrý, necháte ho nějakou dobu v tom smutku, ale když tam už je zavřený doma 14 dní, tak tam prostě vlítnete a vytáhnete ho ven, ať se mu to líbí nebo ne. I když se brání, tak prostě ne, teď mě poslechni, přestaň už tady řvát a pojď konečně na čerstvý vzduch. Vytáhnete ho ven a po nějaký hodině, dvou, ten kamarád vám řekne, děkuju, že jsi mě vytáhl ven, protože to sám za sebe nedokázal. A ta naše vůle je daleko silnější, než si dokážeme představit. Vymyslel jsem si takový příklad. Proto, abyste byli čistý, musíte udělat spousty úkonů. Je třeba dojít do krámu, zvednout se z toho gauče, dojít do krámu nebo tam dojet, tam se vybrat z té haldy těch šampónů, který vám vyhovuje, který vám správně voní, dojít na kasu, zaplatit za to, dojít zpátky domů, slíknout se, naštelovat si vodu, aby nebyla horká ani studená, osprchovat se, namydlit se, osprchovat se, vylíst ven, usušit se a jste čistý. Spousty úkonů k tomu, abyste byli čistý. A když chcete smrdět, nemusíte dělat vůbec nic a za 2-3 dny smrdíte automaticky. Jak do? Proto říkám, nenechte smrdět svůj mozek. Chce to opravdu disciplínu, kdy budete pozorovat, kdy vám mozek vyvolá nějakou myšlenku o vás. Takovou, která vám se nelíbí a záleží, jestli vy s tím chcete něco udělat. Z vašeho vědomí. Začít ten mozek pozorovat, kdy vám ty myšlenky vyvolává o vás, který nejsou v pravdě. Chce to upřímnost, chce to hrdost sám k sobě
a udělat něco sám pro sebe. Ono se to zdá, že udělat, když to nedokážete udělat pro sebe, udělejte to pro někoho. Udělejte to pro svoji mámu, aby viděla, že vy jako syn nebo dcera se smějete. Dobře, budu zdravej, protože prostě já to chci takhle mít. A tak zatím začnu bojovat. Začnu o sobě dobře přemýšlet, což chvíli trvá, než ten mozek se to naučí. Ale jak ho dostanete do toho běhu, což trvá nějaký 3 měsíce, 3 měsíce disciplíny, kdy vy hlídáte, jaká myšlenka vám přijde o vás samotných. A tyto myšlenky můžete přepsat a naučit mozek s vámi komunikovat jiným způsobem. Takovým způsobem, abyste se smáli na ten svět, a aby vám lidi říkali, vám to sluší, s tebou, vedle tebe se cítím rád, protože máš skvělou energii. To všechno dokážete vy sami jenom tím, že začnete pozorovat svůj vlastní mozek. Kdy vám jakou myšlenku vyvolává, jestli je v pravdě a jestli ji chcete přepsat. Buďte na sebe hodný. Ano. Protože je jasný, že ze začátku vám to třeba hned jako nepůjde. Jo, takový jako opravdu, když třeba začínáte s tou dietou, tak je a jíte 3 dortíky denně, tak jakoby potom, když si po týdnu dáte možná 1 malý dortíček, tak se za to nebičujte, je to v pořádku. Nemusíte být dokonalý, hlavně hned, je to v pohodě, když jdete tou cestou, když postupně tu hlavu učíte těm novým návykům, jo, opravdu jako postupně, není možný to změnit takhle a hned být jiným člověkem. Takže buďte na sebe hodný, nebičujte se za to, že jste něco z těch svých nových pravidel hnedka porušili. Takže dejte si čas na ty věci přetvořit, hlavně ta mysl, aby měla čas to pobrat a být na sebe hodný. To je super. No, to mi připomíná moji kamarádku, která za mnou přišla a dělá hodně do fitness. Dělá i programy, cvičí pro lidi, učí je, jak správně cvičit, tak, aby se cítili fit. No a v tu chvíli, kdy ona vytvořila program pro ostatní a pustila ho online, tak ona sama začala nabírat kila a začala otýkat. Přijela za mnou celá nešťastná a říkala, Bongo, co se děje, podívej se, já jsem jako prase tlustá zase a to je hrozný, podívej se, ty kejty, a já stop, přestaň to takhle mluvit. Já to naciťuju přes masáže, přes ruce, položím na ní tělo a tělo na ní vysloveně nasraný s prominutím. A já říkám, v první řadě se omluv svýmu tělu, ona co? Teď já dobře jím, teď já cvičím, říkám, možná dobře jíš, ale dobře jíš s chutí? No to ne, ty takhle jíš, protože to tělo ničíš, ty ho dřeš, ty ho tady prostě morduješ a to tělo s tebou nekomunikuje. Řekni mu, omluv se mu, řekni, promiň, že jsem byla na tebe takhle ošklivá, proč cvičíš? No, a řekni mi, proč cvičíš, abych byla hubená. Říká, proto cvičíš, abys byla hubená? A nebo cvičíš proto, aby si se cítila dobře? No jo, vlastně, já cvičím proto, abych se cítila dobře. Říkám, tak se omluv svýmu tělu za to, že jsi ho takhle tady drtila, ničila. Ano, srdce jí zase začalo bušit. Nevěděla vůbec, jako co s tím má dělat. No a potom mi volala, že přišla domů a nešla do sprchy, tak se postavila před to zrcadlo. A říkám, nesmíš popisovat to, co vidíš. Nepopisujte to, co se děje, ale představujte si to, co chcete, aby se dělo. Takže i když stála před tím zrcadlem a logika, no podívej se, jak vypadáš, zase si nabrala a ona ze svýho vědomí, miluju tě, mám tě ráda a jsem pyšná, jsem hrdá na to, kým jsem a že dokážu takhle cvičit. A pomáhat tím ostatním. A začala komunikovat s tím tělem tímto způsobem, omluvila se mu za to, že ho dřela, že ho ničila a jenom proto, aby byla hubená. Nedodala tam to, aby se cítila dobře. A jak pochopila, že se má cítit nejdřív dobře, tak to tělo automaticky začalo zase ty kila odhazovat. A
do měsíce přijela a já říkám, tyjo, ty jsi zhubla, jo, zhubla, teď od posledně, co jsi mi to poradil, tak jsem se před zrcadlem omluvila, pobrečela jsem si a už to zase jede, už je to zase fajn. A je to jenom komunikace s vámi samotným. Nečekejte na to, až vás někdo pochválí. No, ten můj si zase nevšim, že mám o kilo navíc, teda míň, pardon, o kilo míň. Jo, a nedej bože, ten partner řekne, ona se zeptá, jako ty jo, nepřibrala se, no trošku, jo, no to si ze mě děláš srandu, jo. Takže chceš, abych ti lhal? No ne, ale máš být taktický, říkám, co to je jako taktický? Buď ty upřímná sama k sobě, buď na sebe hodná, chovej se k sobě slušně a to tělo je to zase následek našeho myšlení. Takže buďte na sebe hodný, komunikujte sami se sebou, buďte k sobě upřímní, pozorujte svůj mozek, kdy vám mluví pravdu a kdy vám mluví nějaký nesmysly jenom proto, abyste se cítili, jak se to řekne slušně, na prd, děkuju. Jo, je to opravdu o naší mysli. A každý máme tu představivost úplně stejnou, každý si můžeme představit o sobě, co chceme. Ano, představit si, jak jsme v hajzlu, jak nás něco bolí, je jednodušší. Jo, je to opravdu jednodušší, protože nemusíte nic dělat a pokud nic neděláte, tak mozek padá a zase funguje pouze s tou minulostí. Mozek vám nevymyslí do budoucna nic novýho, pokud vy mu nedáte zadání. Chci být zdravej, chci být šťastnej, chci si to tady užít. Zařiď mi to. Pokud budu mít nějakou myšlenku v práci, ten šéf, on je hroznej, ten šéf za to nemůže. Ať je hroznej nebo není. Ale vy si můžete představit, že zítra půjdu do té práce a bude mě to tam bavit. Pokud vás to v té práci už nebaví, pokud tam chodíte naštvaný, tak potřebujete udělat změnu. Ale ne, že podáte výpověď, to vám nedoporučuji. V první řadě začněte přemýšlet, co by vás začalo bavit, co by vás bavilo jiné práce. A už jsme u toho zase, ta logika, i když jste ve své představě, ta logika vám řekne, no jasně, tak určitě ti někdo dá víc peněz, určitě ti tadyhle někdo dá služebák, jako služební auto k tomu, jako no tobě zrovna jo, ale vy jste ve svém podvědomí. Tady si sami můžete zkontrolovat, jak vy sami se sebou komunikujete a co ten mozek vám vytváří za myšlenky o vás. Protože mluvíme o představě o budoucnosti. A zrovna tak, jak si můžete představovat o tom, jak je to v pytli, nebo že vám někdo, že ta práce příští, nebo ten příští partner zase bude podvádět a bude mě mlátit. Říkám, ano, bude, teď mi to tady říkáte. A nebo si představíte, já už to chci jinak. Já chci partnera, který mě bude milovat. Chci partnera, který bude za mnou stát a dokáže mě podpořit. To je všechno ve vaší představě a ve vaší moci, co si představíte. Takže než uděláte fyzicky nějakou změnu, nejdřív si to představte. A trénujte to a stůjte si zatím, dokavať tu vizi sami o sobě nebudete mít úplně jasnou. Pak teprve běžte cvičit, pak teprve měňte práci, potom teprve začněte něco dělat. Ale první je ta představa. Vůbec nevím, kolik je hodin. Jestli máte někdo nějaké otázky? Výborně. Říká se představy, že se mají vytvářet v přítomnosti. Jo, na to se asi ptáte. Jo, protože pokud jednou ten dům budu mít, jste v čekací módu. Takže představit si, že už ten dům máte, to je jedna věc, že už tam žijete, anebo já tomu říkám předběhnutí času, že si vytvoříte představu, že se třeba z dovolený vracíte už do toho domu. Tak jako třeba já, když konzultuju nějaký biznismeny, který mají nějaké jednání, jedou a jsou z toho jednání nervózní a já nevím, co tam všecko jako může být. Říkám, dobře, nepředstavujte si, jak to jednání probíhá, ale představte si, že sedíte na kávě, už je potom jednání a vy si říkáte, toto proběhlo skvěle. To je předběhnutí času. Jo? Dál, šup, něco nám řekněte, nebojte se. Nic.
Tak my vám možná ještě řekneme poslední věc a to je, co je Your People, což vidíte tady ten krásný banner. Můžu poprosit pustit video? Tak, Your People jsme tady společně s Bongem založili před rokem a půl zhruba a je to momentálně nádherný centrum, 35 minut za Prahou, tady odsaď z centra, a kde děláme právě víkendové pobyty, workshopy a přednášky na právě tohleto téma, který máme nazvaný jako mentální disciplína. A tohle je brána. Tou můžete přijet dovnitř. A když přijedete, tak se otevře. Tady možná ne. A už se otevírá, výborně. Takže v tomhletom nádherním domě můžete přijet na celý víkend, nebo většinou se k nám jezdí na celý víkend, nebo dokonce i na celý týden, kdy máte vlastně tady k dispozici takovýhle krásný pokoje. Máme úžasnou Teresku, naší šéfkuchařku, která se po celou dobu toho pobytu o nás stará, takže nemusíte řešit jídlo, nemusíte řešit vůbec nic, všechno tady to je k nám k dispozici, je to uzavřený objekt, takže nikdo jiný tam s náma není. Jsme tam vždycky jenom my, ta skupina těch lidí, který přijedou na ten víkend. A tady s Bongem děláme společně teda přednášky a workshopy, hlavně teda Bongo, jak jste si mohli všimnout, protože on o tom ví víc. Já jsem jenom takovej jako, jak jsme to říkali? Jsi můj nejlepší žák. Tak. Já jsem taková ukázka toho, že to funguje, jo, protože já už s Bongem spolupracuju 6 let a všechno to, co vám tady říkáme, tak už na sobě vlastně těch 6 let praktikuju a díky tomu jsem to mohl uvést do praxe a třeba i na základě toho práce s tý mysli jsme vytvořili společně tenhle ten nádherný dům, tenhle prostor. To byla naše kuchařka Tereska, viděli jste to úžasné jídlo, ještě tam bude grilování, to je jako taky skvělá věc. Takže můžete k nám přijet, strávit tam úžasný víkend, dát si tady to jídlo, který zmizelo, užít si to s náma společně a poznat trošku nás, poznat trošku ostatní lidi, kteří mají zájem o podobný téma nebo stejný téma hlavně, práce na svůj mysli. A hlavně poznat vlastní mozek. Tak. Jo, protože tam to vykládáme, tu mentální disciplínu od A do Z a každému z vás se dostaneme do té hlavy, nebo spíš vy si tam najdete a uvidíte, na jakým principu vám váš mozek funguje. Jaký máte princip myšlení. Buď to žijeme v pozitivu, anebo v negativu. Nic mezi není. To už Einstein popisoval. Záleží na vás, co vy si vyberete. Buď to pro sebe něco uděláte, anebo radši ne a zůstanete tam, kde jste, ale garantuju vám, že půjdete spíš z kopce, než abyste vzrůstali nahoru. Takže kdo budete mít zájem, přijďte, moc rádi vás všichni uvidíme. A já vám ještě tamhle ležejí letáčky, jo, ležejí, tak si můžete vzít letáčky, můžete nás najít na stránkách yourpeople.cz nebo Facebooku, Instagramu yourpeople.cz. My vám moc krát děkujeme. Moc krát děkujeme za pozornost. Mějte se krásně. Doufáme, že vám to bylo prospěšné. Díky. Díky. Děkujem. Paráda.